Dobrý den, vážené dámy a pánové. Jmenuji se Fatima Rahimi, jsem novinářka a zdravím vás z knihovny Václava Havla. Začátek bude osobní. S Václavem Havlem jsem se setkala před 19 lety na půdě Senátu. Vůbec jsem nevěděla, kdo to je. Předal mi ocenění za mé studijní výsledky a to jsem zdaleka nebyla nejlepší ve třídě. Do školy jsem tehdy chodila ve Zvíšově u Brna a z uprchlického tábora. Bylo mi 11 a 4 roky předtím jsem žila v Afghánistánu. Když jsem se narodila, v zemi zuřila občanská válka. Vítězem se stal Talibán. Talibánský režim v 90. letech proslul svou krutosti. Ze země tehdy prchalo miliony lidí. Naše rodina musela utéct z politických důvodů. Talibán zůstane v dějinách zapsán jako jeden z největších potlačovatelů ženských práv. Rok 2001 znamenal pro mnoho afgánských žen nový začátek. Zákon jim opět umožňoval studovat, chodit ven bez doprovodu svých otců, bratrů či manželů, svobodně pracovat či volit. Nicméně realita byla často jiná. V konzervativním a patriarchálním Afghánistánu zůstala pro většinu Afgánek ženská práva jen na papíře. Není pravdou, že by za něj Afgánci a Afgánky nebojovali. Některé za to ostatně zaplatili nejvyšší cenu. V roce 2020 připomněl server BBC Persian 7 žen, jejich odvaha se stala v očích islámských fundamentalistů či neznámých mužů smrtelným proviněním. Generálka Sharmila Farooq byla vedoucí genderové jednotky Afgánské národní bezpečnostní agentury. Dříve působila jako vedoucí jednotky proti únosu a tajná agentka proti zločineckým sítím. Zabita byla v březnu roku 2020 v Kábulu výbuchem bomby umístěné v jejím osobním autě. Porodní asistentka Mariam Nourzad dříve sloužila u nevládní organizace Lékaři bez hranic, a to v odlehlých oblastech provincie Wardak a Bamian. V květnu zaútočili 3 ozbrojenci na porodnici v západním Kábulu. Mariam odmítla opustit čerstvé narozené dítě a jeho matku. Usmrcený byli všichni 3. Mluvčí nezávislé Afgánské komise pro lidská práva Fateme Khalil byla zavražděna loni v červnu při cestě do kábulské kanceláře. Vrazi opět nainstalovali bombu do auta. 23letá Fateme Rajabi sloužila jako příslušnice protidrogové policejní jednotky v provincii Ghazni. Když se v červenci vracela domů běžným autobusem, zastavili její stoupenci Talibán a Rajabi vzali do zajetí. Podle oficiálních vyjádření byla zabita o 2 týdny později. Její ostatky poslali fundamentalisté její rodině. Na těle byly patrné známky mučení. Fereshte pracovala jako vězenská dozorkyně v Kandaháru. Zastřelili ji neznámí muži, když se vracela domů z práce. Malala Maivand, rozhlasová a televizní novinářka, byla zabita v prosinci společně se svým řidičem v Jalalabadu. V její rodině to nebylo první násilné úmrtí. Před 5 lety zavraždili neznámí ozbrojenci její matku. 29letá aktivistka za práva žen a demokracii Fereshte Kuhestani skonala na konci prosince. Pravidelně organizovala programy na podporu práv žen v Afghánistánu a využívala k tomu sociální sítě, převážně právě Facebook. Zastřelili poblíž jejího domu. Historie boje za genderovou rovnost a osvobození žen v Afghánistánu bývá často nepochopena. Odstavení Talibánu v roce 2001 od moci nepředstavuje počátek ženské emancipace. Je sice pravdou, že Islámská republika znamenala dosud nevídané změny. První starostka, první prezidentská kandidátka, první dervíška, první rapérka, první ženský televizní kanál nebo první kavárny, restaurace pro ženy a mohla bych pokračovat. Nicméně příběh emancipace Afgánek se začal vyprávět mnohem dříve.
Za ženská práva se zasazovala například královna Soraya. Spolu s manželem králem Amanullaha Khanem prosadili ve 20. letech 20. století zákony omezující polygamii a v rámci modernizačních snah se zasazovali o větší osobní svobody pro ženy. Se Sorajinou pomocí vznikl také první časopis pro ženy. Pozdě se král pokoušel omezovat nošení pokrývky hlavy a obličeje. Sama královna vystupovala na veřejnosti s krátkými rukávy a odhalenými vlasy. Konzervativní duchovenstvo a kmenoví vůdci jeho snahy brali jako útok na náboženskou tradici a bouřili se. Král přišel o jejich důvěru a z tohoto důvodu se jeho nástupci jaksi raději drželi zpátky. Nošení pokrývek hlavy bylo znovu zavedeno a emancipační tempo zpomalilo. Výraznější změny pak zavedl poslední afgánský král Záhir Šáh. Na konci 30. let vznikla v Kábulu první střední škola pro ženy. V roce 1959 Šáh prosadil zákon, který ženám dovoloval odhalovat si vlasy. Manželky příslušníků vládnoucí rodiny a vyšší vládnoucí úřednictva se zúčastnily vládních ceremonií bez zakrytých vlasů a v západním oblečení. Méně privilegované ženy je Berzie následovaly, a to převážně právě v Kábulu. Na mnoha jiných místech však ženy dál žily v uzavřeném světě. Tuto nerovnost mezi životem na vesnici a města se nepodařilo zvrátit žádné afgánské vládě. Loni jsme v Česku slavili sté výročí volebního práva žen. V Afghánistánu to bylo o několik desítek let později. Ústava přijatá v roce 1964 ženám dávala volební právo a umožnila jim bez rozdílu vstupovat do politiky. Připomeňme, že v některých evropských zemích získaly ženy všeobecné volební právo ještě později. Ve Švýcarsku a Portugalsku v 70. letech, v Lichtenštejnsku až v roce 1984. V 60. letech rovněž vznikly silné ženské spolky, které brojily proti negramotnosti či nuceným sňatkům. Nejhlasitější z nich Demokratická organizace afgánských žen se snažila působit především mimo hlavní město. Zatímco v Kábulu změny postupovaly rychle, v ostatních městech či vesnicích stále chyběly školy, kde by se vůbec dívky mohly vzdělávat. Emancipační snahy podporoval i první prezident Dawood Khan po pádu monarchie v roce 1973. Během jeho vlády se ženy těšily více osobních svobod a práv. Nicméně rozdíly mezi centrem a periferií přetrvávaly. Většina venkovských oblastí stále zůstala stranou modernizačního úsilí, ženy byly nadále utlačovány a bylo s nimi zacházeno spíše jako s majetkem, než s lidskými bytostmi. Ještě před afgánsko-sovětským konfliktem v roce 1978 bylo uzákoněno povinné vzdělání pro dívky a jejich minimální věk ke uzavření sňatku byl nastaven na 16 let. Zhoršovat se situace žen začala s propuknutím občanské války začátkem 90. let. Jakkoliv ozbrojený konflikt zasáhl naprosto většinu obyvatelstva, skutečný milník znamenal až nástup Talibánu. I během jeho vlády sice mohly některé ženy pokračovat v práci, byly to však převážně jen lékařky a nebo porodní asistentky. Bez nich se neobešel ani Talibán. Jak už bylo řečeno, po zdánlivém pádu Talibánu v roce 2001 vznikla Afgánská islámská republika. Ta se formálně hlásila ke rovnosti mužů a žen. V ústavě z roku 2004 bylo uvedeno, že afgánští občané jsou si před zákonem rovní a mají stejná práva a povinnosti. Ženy mohly volit, být voleny, mohly pracovat
i vzdělávat se. Vzdělání však nebylo přístupné všem stejně. Jedním z důvodů nedostupnosti vzdělání byl například nedostatek pedagogů a pedagožek. Tento problém se týkal opět zejména menších měst a vesnici, kde pedagožky nechtěly působit. Podle afgánského ministerstva školství například v celé provincii Paktia s přibližně 500 000 obyvatel pracovalo pouze 56 učitelek. To však nebyla jediná bariéra ve vzdělávání žen. V tradičních oblastech se mnozí otcové radši rozhodnou své dcery do školy vůbec neposílat. Většinou jsou to právě muži, kteří rozhodují. V některých oblastech pak chyběly školní budovy a děti se vzdělali venku pod stromem. I tak se počet dívek na školách zvyšoval. V roce 2008 afgánské ministerstvo školství uvedlo, že do škol se zapsal 5,4 miliony dětí a z toho téměř 35% dívek. Afgánské ženy se po roce 2001 dostaly také do politiky. Díky kvótám se do afgánského parlamentu dostalo několik žen. Ženy mohly sportovat, tancovat, pracovat jako policistky, vojačky či soudkyně. Tedy vykonávat povolání, která se dříve brala jako výhradně mužská. Změny se však týkaly zase velkých měst, jako je právě Kábul, Herát nebo Bamián. V odlehlejších částech země či za zavřenými dveřmi některých rodin zůstaly rovná práva stále spíše jen nedosažitelným ideálem. Jeden z posledních zákonů posilující ženskou rovnoprávnost v Afghánistánu byl přijat teprve před rokem. Bývalý prezident Ashraf Ghani vydal dekret, díky němuž mohlo být jméno matky oficiálně uvedeno na afgánském průkazu totožnosti. Do té doby se uvádělo pouze jméno otce. Matky jako kdyby neexistovaly. Ostatně na některých náhrobcích dodnes chybí jména pohřbených žen. V současnosti je Afghánistán opět v rukou Talibán. A některé afgánské ženy doufají, že se 90. léta nebudou opakovat. Talibán sice slíbil, že ženy budou moci pracovat a studovat, střední školy jsou však doteď zavřené a nikdo neví, zda se vůbec otevřou. Na Kábulské univerzitě došlo ke separaci studentů a studentek. Podle místních novin mnohým ženám nebylo dovoleno vrátit se do práce. Na sociálních sítích se šíří svědectví, kde členové Talibán brutálně zasahují proti demonstrantkám. Zakázána byla i hudba. Bezmála stoletá historie boje za rovnoprávnost a osvobození afgánských žen pokračuje. Nikdy nezůstala bez nepřátelské odezvy. A přesto se ženy i muži znovu a znovu odhodlali za ženská práva postavit. Jsem si jistá, že ani současný talibánský režim, jakkoliv dlouho bude existovat, na tom nic nezmění.